Jo. Takže vážení, doufám, že jste si to refreshli, není tam napsáno Dauntless, jo, protože tam je Alan Wake a celý stream se mi zabugnul, OBS a všecko, takže se vám velice omlouvám, Skerna jsme ještě zatím nezabili, ale dostali jsme pěkný vejprask. A já už to přejmenovávat zatím teďka nebudu, takže jdem to dodělat, on je v charge, takže to je veselo. Mě nezvedneš, no. To prčice, já jsem down, je to na tobě. Nevím, čím to je, možná je to počasí nebo něčím. Já musím znova na YouTube, že... Dneska podívat si všecko. Váš YouTube kanál. Váš náš je krásný. Tak jo, no. To pak to tady máme dobrý, jo. Záchrana do černé díry, dobře. Dobře, History Games. Bože, bože, bože můj. Si mě nečaruj. Asi počasím, no jasný no, greenem. Ale chápeš, já to musím přejmenovat znova. A mě tohle nebaví jako takové. Jako baví mě to, ale nebaví a ježiš, prostě musím to přepsat. Kdyby se to aspoň navázalo, tak nemám stream rozsekaný na 3 části dneska zase. Ach jo. Třetí rozsek. No. Ta buřka je po celém Slovensku, no do Bratislavy potom asi... No, do České republiky dorazí vždycky to nejlepší. Tak, tohle jsem chtěl dát pryč. Počkej, co já jsem to měl na sobě? Já už ani nevím, jaký build jsem předtím. Adrenalin, tohle jsem Hellplate, tohle jsem neměl. Takhle. Jo, a beru si zbraně. Tou sekírou bohužel jsme se nemohli nalevlit. Nebo že by si vzal palici. Ne, já jsem vám říkal, že půjdu jak trapka. Tím nejnižším mečem skoro. Tak. Jo, ale to tam nechci, já se budu spíš takhle budem dostávat, tak. YouTube. No jsem zvědavý, jestli někdo z vás dorazí. Doufám, že to zase něco neudělá. Já si skočím jenom pro šťávu nebo něco takového. A... Bych chtěl si tu sovu, viď? Ne, počkej, je toho Skerna. Skerna. Ne, patronu, ne. Kursujte, a pak chci taky, jako... Skern nás tady bude nakládat. 80, to bude jako kdybych začínal. A možná tu Terahelmu bych si mohl vzít. Machine stroj Master.cz. Sranda.
strašně moc leknu, až uděláš buff. Až udělám buff. Lol. A ty se taky netrefíš, tak co? Počkej, kde seš? Ty seš pod texturou, že jo? Ale já teďka můžu jenom běžet. Ne, dobrý. Kde seš? Přistaň. Máš to? Já vím, teďka nevím, kde budeš. Tak dělej. Počkej, mě zajímá, jestli tě můžu... Nice. Jsme ubrali jenom trochu, 29 jsme ubral. Mi to ukázalo. Pojď za mnou. A sbírej si tady. Pak dolů doprava. Kern by měl být tady někde. Jiní nevědí. Tady nalevo, nebo tam dole, já jdu dolů, dopředu. Já si musím odskočit vážení, to není možný. Ne, taky na levé straně, ok. No to se budou fightit, že? A já jsem 80kovým mečem, hehe. Ježíš, to je ten. No, jo, to je on. Ach jo, ukažte, já to tady rozštípnu. No, doprčit. Nikdo nefajtí do toho štítu, jako. Tak správně. Když to podaří, tak ho sejmeš vícekrát. Koukám, někdo tady už má. Jo. Jako sejměte, ne? Musím já? To vám je hlavně šok. Já z toho mám šok. No. Dneska už budu. Sem. A 80 a takový damage.
Uh-oh. Hopeš. Vyhraj. Jo. Velice ostrý to meč. Další stun ode mě. Kousavá. No tak. Zas mi to, víš to. No, tornádo. Come on, hit. Boom, boom. No tak. Tak jo, já běžím, protože na tom neležím. Je to samozřejmě 4, jo, a já mám 80 damage. Poškození s mečem. Tady, do toho. Děkuju. Shield. No. Je to blbě? No. Oni. Do nohy, no. Super. Lítal z něj. Jo, to je sranda. Tam nejsem vidět. Tak Greene, do těch jakoby rán, co tady jsou ty modrý, on má v tom těle, dostane a půjde k zemi. Oj, vypadni, vole. Ježišmarja. Jo, já ho dodělal 80 mečem, super. No ale zakrylo mi to hlavu. 6 minut. Já čem to je 360, tak to je pochopitelný. Tak jo. To tam zase nejsou pérky? Dva 20-40 minut. Já tomu dávám taky, tak tohle je dodatek k tomu, protože když se to rozseklo, no já už jsem chtěl předtím. Takže jo. Takže ještě jednou? Není problém. Máš další challenge. A mám další challenge sebou, za sebou. Chybí ti tam za... Vyhrát nejlepší. No vidíš. A to bude dobrý, budete mě tady iritovat s těma... kamnama. Slayer, good to see you. No, budou asi. Počkat, já bych možná mohl vylepšit aspoň trochu zbraně. Já dám teda ještě jednoho toho Skirna, ale půjdeme ho sami. Tak. Dám si to nejlepší, co máš.
pokud možno jak si vylepšit i zbraně. Tier jsem dostal 5000 a že jaké ty... Jo, to dostaneš no. Podívej na sezónní pás. Barel. No tak. Počkat, tohle můžu vylepšit, honem. 25. Tohle rozhodně vylepším. Jo. A vezmu si zbraň. No, ale nechám si to. Takže. Pak budu vylepšovat. Kolik ty guny mají, já už ani nevím. Já si musím odskočit a víc si to. A to jinak potvrdím. 10 hodin, já jsem dneska utahaný jak pes. Dám ready a ty si to tam nějak pošteluj. Takže tak pak párkrát vlastně flyeru mi dávat nemusíš, asi tě najdu na kompasu. To 28. Dolů už nemůžeš. Moment! Jdu si zaplavat. Ne, Tři kerly. Jo. já tě tady vidím. Čau. Ne, jsem tam jenom probliknul. Jo. Hele, nestřílej, když tak mě upozorně, jestli mě trčí hlava, jo. Běž na ten prostřední, na tu dřevěnou prostřední podlahu, jak jsou ty 3 desky. Tady co? Tady, oteď se. Nebo tam můžeš zůstat, to je úplně jedno. Tak, teďka jsem pod tebou. Nic nevidím. Koukej, dívej se. Teď to slyším. Hej, To je prdel. já vidím, jak tady stavíš koně. Já vidím, kde to chceš postavit. Jo? Tak máš takže X-ray tady funguje. Já zkusím takový glitch. Jo. Doufám, že ještě funguje. Bylo by špatný, kdyby ne. To by nebyla taková sranda. Tak. Já udělal zábradlí. Tak teďka jsem kousek mezi těma deskama, jak je to zábradlí. Pojď, zkuste střelit. Dělej ho, ne. Jo. Takže seš někde tady. No, otoč se. Tady někde seš, ne? Když se otočíš, já zapomínám, že mám puštolky. Trošku doleva, ne to je moc, doleva se otáčej. No a pojď kousek doleva, malinko. Doleva se natoč. Teďka jak tam kouká, tak běž. Jenom na ten růžek, za ten růžek tyhle desky. Ještě, tak, stůj. Ne, trochu se natoč doprava. Trochu napravo se natoč. Ne, to je moc, malinko. A teďka střílej pod sebe. Kousek dopředu. Doprava. Já doleva, sorry. Viděl jsi moji hlavu, nebo ne? Já? Na chvilku. Tak jo, tak tohle necháme. Ale je to zajímavý. Já zkusím takový super glitch ještě jeden. A takhle neostreamuju ani minutu, ty. Já jdu do lobby normálně, jo? Hele, mám nápad. Že jdeme na to, už jsem zpátky vážení, takže... Možná ještě šokovýho, ok, tak klidně, jestli stihneme šokovýho, tak ho dáme. Tamhle salát. Homies tam. Trojka bývá většinou na 2 místech. Buď v tom, jak jsme byli předtím. A nebo u ty vody tam dole, pod vodopádem. Jak? Houby, pojďte. Jo, díky. Ty si pozor, ale jestli chceš, tak do něj můžeš jít. Jo? Dobrý, já tě vidím na kompasu. A já si počkám, až to tornádo odfouká.
Nebo nebudeš dělat tornádo? Jak se divil. Jo, bude. Netahej mě. Jo, no to tahá i přes skálu, jako. Dupi. Tak, jdem na něj s 80, z vesela. Tohle se fakt nedělá, tohle je vzdušný fejku, stream dneska je rozsekaný na 3krát, já za to nemůžu. Měl jsem problémy s OBSkem, nechtělo se mi vypnout, nechtělo se to restartovat. A já jedu teďka se základním mečem, ne, dneska kečupy jsou v zavřený konzervě a tam zůstanou. Ochu. A nějak zítra na hradě bude nějaký protlak. Ale ketchup tam nebude. V Minecraftu. Dobře ty. Mně se nedaří. Záleží na vás, já nevím, kolik tam teďka momentálně je, když se podíváš na channel, tak by mělo být, kolik tam je views, která, jestli se nepletu, tak tam bylo 20 a kdyby tam bylo 40, tak budu spokojený. Ale na celý stream, ne, že to bude jenom pár minut, když se podívám na statistiku, jinak bych ho odstreamoval, ale včera na ně bylo kolik, 5-6 lidí? Jsem ani nečekal, jako. Alan Wake, já to mám vlastně jakoby připravený, když to pustím znova, tak by tam mohl být dneska ještě Alan Wake, ale ono je jenom tak hodinu, no. Jsem říkal, kdyby tam bylo 10 palců, tak jo, dobrý, no. Já nejsem proti, já bych to rád odstreamoval celý, ale chci tam mít tak 5-6 lidí prostě celou dobu. Protože to view dělá taky hodně a komentáře a tak. Ale žádný konzervy, jasný. Ale to budeš tam jedinej ty. A co když to spadne, no? Dneska je divný počasí. Ježiš, kam jsi to švihla, ženská? Pryč. Tak. Ano, jsem čekal. No a mě se na třikrát rozdělil stream, že jo, tohle už je vlastně třetí část a jmenuje se to u každý jinak. Že já z toho mám obavy. Já si to ještě rozmyslím, tady máme šokovýho, to bude tak hodinku, možná i víc. Meťour jeden. Tak, počkat. My jsme na konci, jo. Víš, kam se otočil, jestli tam, na Ečko. Já jdu Ečko, ty běž.
Na druhou stranu, tam jsou houby, běž tam tudy. Tam doprava takhle. Tam jsou houby, tam si to pozbírej, já to vezmu do levé strany. Tady to proberem. Jako nejsem proti, aby byl další jakože stream Salana, to jako není žádný problém. Dneska byla area, nikdo skoro nepřišel. Tady u mě není. To u tebe asi taky nebude, co? Takže nevím. Všichni čučej na prašivý Fortnite. Flaši. Už jste 2. Jste 2, mám ho. Esko. Jste 2, co by chtěli... Co by chtěli Alana, jo? 5 lidí minimálně a to hodinu. 6 palců. Jak to nemá cenu? Je to přece dobrá hra, že jo? Zaslouží si to. A já taky. Uhni, ženská už. Ten Fortnite, jo, ten je fuč. Na nějakou dobu jsem ho dal do lednice. A do prčic, pryč! První tvůj stun. A my jsme ho neviděli, to je škoda. On chodí prostě, všichni tady chodí po mně. $388 s 80kovým mečem, s damagem. To je dobrý, ne? Tady do pupku ho musíš seknout. Krát jsem zapomněl, no a teďka se mi to podaří. Dobrý, pojď. Fortnite není od 8 sezóny už nic moc. Pro mě teda. Jako neříkám, když budu mít support creator, dejme tomu fajn. Ale není to hlavní náplní mého kanálu. Je spousta her, které byste měli vidět, které byste si měli zahrát a nejenom tohleto. Jo, já ho sundal. Parádně jsem ho sundal. To bylo excelento. Tak. Smíš čekat, můžeš si ho hned vyndat. Tak přesně, dejte aspoň 10 palců a je Alan Wake. Není problém, je to přichystaný, stačí jenom to sepnout, pustit hru a nazdar. Budu pokračovat v druhé epizodě. Tam už je to rozjetý docela. Ne! Kazil jsi mi kombo. Rambore. Ty lajky?
Nemůže, protože je to bot, takže ten se nepočítá. No to dostal stun, no, to se může podařit i palicej. Pokud bude 10 palců, bude pokračování Salana Wakea, vážení, takže se snažte a podpořte mě i ve sledování a přijďte na to. Jo, děkuji moc krát, ale říkám 10, jinak to nebude nic. A minimálně 5 lidí. Děkuji moc. Když budou 3 lajky, bude něco další, něco jiného. Jako co byste chtěli v Dauntlessu, abych dal jako něco jako bonus?
Můžu dát klidně mobilní hru nějakou. Běž mu po ocase, potřebuješ ocas. Tak, super. Musíte napsat, já nevím, co byste chtěli. No je to, no. Víš, jak jsou ty kostky cihelný? Jak máš tu podlahu? Jo, tak budu pod tím a schválně do toho střílej, jestli to prostřelíš. Dělej. Ty seš tady pode mnou? Jo. Přímo pod tebou. Přímo pod tebou. Jo, takhle by to mělo být pořád, ale... Počkej, teďka nestřílej. Takhle by to mělo být pořád, ale prostě to nejde zabít monstrum tak rychle někdy, no. Dobře, tak neutrální a je to 10 až 12, jestli se nepletu. Patrole. Ne, 3 až 5, pak půjdu ještě vyššího. Chtěli byste nějaký challenge, že já bych vzal nejslabší zbraň, kterou tady ještě mám, a jestli přežiju a dáme ho ve dvou. To. Nejslabší tady je základní, což je 80, pak je v meči 70, to je nůž na máslo. A v sekirách je 80, minimum je prostě 80-70. No. Je. Jsem trošku podělal. Tak. Jo, a kdyby to chtělo, což nestihnu prohodit už. Takže asi tak, no. Ještě kousek dopředu. Teď se otoč. Kousek. Jo! Já to viděl tu černou hlavu. Počkej. Jako bonusovku bych mohl, že byste věděli zhruba, co vás čeká zítra. Fejku, chtěl bys jít na server, jo? Ale ono to chvíli trvá, než se to sepne. Hele, na neutral si můžeš vzít jakoukoliv zbraň, jakýkoliv brnění, co máš největší, jo? Takže já bych si měl vzít na neutrální, jo. Radiační damage je blbost. Můžu mu zapálit. Vezmu si tohleto. Tak, jenom doufám, že mám správnou tu. Conduit cell. Place. Ne, to není ona. Tok. Nebo je to ona? Cricky Hill. Nevím, buď je to tahleta. A tahleta to není. Asi to je. Já si na ní dám ještě skin. Tak. Takže asi tak, no. Tak dej ready, jestli jsi připravený, nebo tě to kopne a pojdem. No, nejsem proti, ale budete muset počkat, že se to chvíli zapíná prostě. Minutu, 2, někdy je to i díl. Tak jako na chvilinku by se mohlo dát Minecraft. Tak jedem. Půjdem ho snídat sičáka. Mám to okolo. Tady si pojď pro houby. Občas nechce sebrat.
Už to našel, jo? Já myslím, že půjdeš se mnou. To bude útočit na tebe. Dobrá, no. Tak jdem. Ty jsi tady. Tě zatím nikdy nevidím. Jo. Můžem? Že je neviditelný nebo co? Tak já útočím, jo? Bacha, vyhejbej se, ať se neskřížíme. Hlava, ocas, jasný. Jo, mám tu správnou. A mám na ní blbej perk. A nechoď mu... Když už chceš být u něj, tak buď hlavně hodně u hlavy. A bude dupat. Ten už dává šoky. Ahoj, ahoj, ahoj. Ne, nevadí, hele, stream je rozsekaný na 3krát, je to různě pojmenovaný Dauntless, ještě... Pokud chcete, aby byl Alan Wake po tomhle streamu, tak 10 palců a byl bych rád, kdyby tam bylo aspoň 5 lidí. Protože dneska to samozřejmě zase trochu zlobu. A je zbytečný. Já mu zacub. Do ty nohy bys mu měl střílet, nebo sekat. No tak, hochu. Pojď. První perla. A je, zdrhnul nám, to je škoda. Já se podívám, ty běž nahoru, já jdu dolů, jo? Dobrá, dobrá. Jinak ještě bude asi chvilku Minecraft, chtěl jsem to nechat na zítra a na spawnu není taky až nahoře. Dělal jsem tam terénní úpravy a tak, pokud budeš moc, tak klidně můžeš přijít zahrát, ale bude tam zase dočasná IP adresa, jinak moji adresu byste si měli uložit a ti můžete pak použít. Já si tady pozbírám kytky. Tak. Protože když tam nejste nějakou dobu, tak je to kvůli bezpečnosti. Mě by zajímalo, jestli tady ten glitch stále ještě existuje. Kde ono to bylo? To bylo až dole, že jo? No já na něj prdím, no. Jo, vidím. Dobrý, jsem u tebe, můžem. Bude otáčet se ocasem a dupat. Ajzlík mrňavej. Ty kráso. Pojď, já to chápu, že si děda nakládal kamion a ty se zdíval na stream. Dobře dostal do řepy. Jo, a jinak dneska pokud bude Alan Wake a bude 10 palců i na něm,
bych byl velice šťastný. Tak. Konzervy zůstanou zavřený, ano. Chvíli ho, nebo sekej do těch rán jako. Haha, já mu tam hodil minu a on chcípne. To bylo pěkný, tohle se mi fakt líbilo, vážení. Šest minut, no. Dobře na to, že on nemá pořádně nic, tak hraje dobře. Ale nestačí mi to na vylepšení. Zdůř Marty! Když půjdeš spát, tak jsi přišel na Flexik, jo. Dal jsem světový rekord v Rocket League. A pak čau a jdu spát. Tak hele, gratuluju. Jinak se podívejte ještě na dnešní záznamy. Kingu, vítej. A Area byla dneska, nikdo na ní nepřišel. Ale zítra v tom budu pokračovat, dokonce mě tam docela potrápili. To je další. Já už jich mám 10. To už nemám co farmit tady, v Battle Passu. Okay. To je Elka, ne, Enko, ne. Takhle. Hound Pass, já už to mám hotový, no. Takže za 5 dnů je nová sezóna tady. 3 lajky, to je málo. To nezlobte. Když vydržíte, dám ještě jednou, abych měl nějaký matroš, dám patrolu a dáme heriotickou. Kdy vidíš, keby byl Noxy, keby jsou sezona nová. Nedalo se nikomu. Hound Passu. Jakože byste chtěli třeba místo Minecraftu, který server musím zapnout a než nastartuje, takže byste chvíli chtěli Areu 51. To je na vás. 5 dní je a konec, no. A pak nevím, co bude. Tomhletom. Tak. Jsem to nepustil. Ne, nebo pojedem tuhle normálně, ale ve dvouchy asi nedáme. A i když to zkusit můžeme. Se nic neděje. Dobrá, tak bude MC, no, ale rád bych byl, kdyby bylo 10 palců a pak byste měli ještě Alana. Alan je. Díky moc, Mety, díky každému a chtěl bych 5 lidí aspoň u toho mít potom, no. Takže šokovku, jo, já teď mám pod level, no, to bude poděl, vážně, bude poděl. Šokovou, Lucky magazín a zkusíme to s tímhle s kataklizmou. A možná, že bych si měl dát i barel. 6? Pěkný. Jako nenutí vás k tomu. Potom hledám MCčko, já to dám nastartovat. Za chvilku. Jo? Fortnite je zabitý, Fortnite je kasička, Fortnite je esport.
Takže tady můžu mít taky, kdybyste náhodou nevěděli. Když dám, jo, teďka store nejde. Křičník point. To by snad mělo mety fungovat, ale nevím, jak se to pořádně ty jako body, protože můžete soutěžit už i na mým channelu. Ono to funguje. Máš jich 9, takže vidíte. Takže byste mohli soutěžit, teďka tam probíhají nějaký soutěže. Čím víc bodů budete mít těch pointů a za věrnost, tak se můžete účastnit. A mety to využil poprvé, já myslel, že to nefunguje. OK. Tak jo. No, já bych ti ho rád dal, tady já mám otevřenýho. Hele, zítra dostaneš moda na Minecraft, na zkoušku. A pak se uvidí. Ní fejku, jo? No, můžu dávat pointy, ale já nevím, jak to přesně funguje. To jsem, jako samozřejmě, že jsem to rozebral si v hlavě. Nějak jsem něco zjišťoval, ale nevím. Rád bych aspoň přes ty pointy, abyste z toho vy něco měli. Jo, jestli jste neviděli, co dělá mod, to, co dělá, co tady dělají za vás dělá Streamlabs. Upozorní vás, když neuposlechnete slušný chování a tak dál, náznaky rasistických, sexuálních podnětů, to se banuje a všecko. Hodně si to najdi někde na internetu. Ono to je hodně. The point, jméno. Aha, tak to jo. Vidíš, Mety, aspoň mě to naučíš. Tohle mi tam nesedí jediný. Nevím za jak dlouho... Jo, to je skern. Ale dej si na toho skerna pozor hodně, jo. Skoro na každý stream. Když chodíte na každý stream, anebo koukáte na záznamy, ty mě podporujete a jestli se nepletu, tak ty pointy vám přibývají taky. Tohle je bez komentáře. Kolik máš knifejku, dej si vykřičník a ono ti to vykřičník point. Že jo, Mety. Můžem. Jako nečekám, že ho uděláme, jo. Bacha, bude hodně dupat, hodně tornádo a všechno. A dává velký damage. Tak. Mělo by se ti to ukázat. A ty mu se to aspoň ukázalo. No, vykřičník. Zeptej se toho, Metyho. Mety, napiš to prosím tě do chatu, ale odděl to mezerou. Jo. Díky. Jsi mrtvej, jak se zvedni.
se to permise under the... Počkej, a jak to, že seš kde seš? Jsi propad do textury nebo co? Nejseš mrtvej. Prčit. To zvedni, ne? Já tě vidím na mapě. Ne, ale mám brnění a on má a mě dává jednu ránu. No jo, tak musíš ho víc uhejbat, já jsem ti říkal. Já jako 13 jsem ve 2 ještě nedělal, takže já nevím. Já vám to tam pak přesně napíšu, jak to tam je, no. A nebo se můžu podívat na stream, měli byste tam být znázorněný. Mezitím... Jo, toho nedáme sami. Ale velkým se to nepíše. To 9 za věrnost, vidíš, Nifejku. Tak to funguje. Kde zvednu? 3. Já jsem si vzal špatný, no jasně, on ještě převálcuje. Jo. Nás naložil. Ale bude běhat nebo něco, jo. Rychle. Já jsem si měl nechat ty radiační, nebo dát šokovku aspoň. A tady to spíš jako by, do prčic. Trhej. Ne, to tu bugnu. Tak to nám zkus dát masére. Add the point, já vám dám, počkejte. Jenom co nám tady naloží, chudáku. Já nemám... Tě bude dupat, že jo? Tak a ucukni pryč, utíkej. Jo, já jsem skoro to... Musíte vydržet, jenom co dopaříme tohleto, on nás tady vyvalcuje, udělá nám masáže. Ale Stream Element se nám probudil s coinama, to jsou ty pointy. Ukaž nám, jak se dávají. Věř tomu, všechno se dá udělat. Ale tohle asi ne. Tak. Já si to vyroluju v chatu, přesunem se na ten Minecraft za chvilku. Já ho půjdu pustit nejdřív a dávám nějaký pointy, mety teda, když mě to ukazuje. Mety, ty dostaneš, vy dostáváte podle toho, jak často chodíte, že jo, za věrnost. Tam je to nějak, a tam to mám nějak nastavený, no. Počkat, server. Že dejte mi chvilinku. Já s tímhle moc nepracuju. Tak, zapnout server. Jako na serveru jsem byl asi 3 hodiny, ale mezi tím jsem koukal na stream, takže jsem to tam moc nepodělal. Takže takhle to napíšu s vykřičníkem a přidá ti to, jo? Aha. OK. Tak jdeme psát, no. Počkat, vykřičník. Já vím, to je mi srozumitelný. Vykřičník.
Co to je? Teďka nepište. A server. Server už je aktivní, vážení, a já vám rychle nestihnu, snad to stihnu. Ty tam máš 23? Jo, tak třeba Mety dostane 20. Doufám, že jsem to napsal dobře. Cooldown stream, Vlad. Tak. Já se jdu přesunout na ten Minecraft, tam na to budu mít víc času. A než se vypne server, což by byla škoda. Jo, Nifejku vydrž, já tady přenastavuju, vážení. Tak abyste mi fakt věřili, že vám nekecám, já vám tam hodím náhledák ještě. A na tu areu, co jsem dneska, abyste viděli, se dneska streamovalo. A jdu zapnout Minecraft. Nifejku. Jo, zatím, ahoj. Takže počkat, já tady to mám. Napiš tam. Má tam být hvězdička. Já hvězdičku dát nemůžu, pokud tam má být hvězdička. Protože já používám hvězdičku na zapínání streamu a vypínání. Počkat. Tak, už se to spíná. Já to tady musím přehodit akorát. Tak. Má nějaký bug. A je to bug. Tak. Ještě vydržte, jo, já tam hodím tu dočasnou IP adresu, protože abyste to tam měli všecko. Ctrl-C, Ctrl-V, kdybyste si náhodou chtěli přijít zahrát, jo. Jinak moje stálá adresa se aktivuje po nějaký době. A já si to tady musím taky. Dočasná servery. Moje stálá dočasná. Tak, šep. Furt je stejný. Hop. Org, že jo? Org. Tak. To tak, že bych to napsal blbě. Aha, moje stálá adresa teda funguje. Takže počkat, co jste to tady psali? No, oný fake, ale nedávej si sobě, jinak tě stream zabanuje, jo? Point. Tak. Zase tady takhle to, abych mohl přeskočit. Vám by měla fungovat ta dočasná a pokud vám nefunguje, tak dejte tu mojí hlavní. Jenom prohodíte. Vždycky si tam nechte dvě možnosti. Jo, Nifake. C. V. Tak. Kolik vás tam vůbec je na tom streamu? No. Takže, pokud si fakt chcete zahrát, tak přijďte. Já si tady ještě něco musím dát dolů. Tohle hodíme pryč, tady to si přehodíme. Tak. Tak se sepni, potvorko malinka. Jo, Greene, ty taky dostaneš, neboj. To suši. Ale ty to máš trošku moc dlouhý, ten dlouhý psát. Takže Ghost Green, to skopíruju. Pro co? Pro V. Tak.
Mám, že jsem tam počkat nedá, ne, jo, je to dobře, fuj, už jsem select, tak. To nazbíráš, no. To je, že... No teď každý dostal 20. To je podle toho, jak často chodíte, že jo. Podle toho máte pointy. Třeba Mety určitě bude mít víc a jak dlouho tady jste, tak se vám pak taky připisují pointy. I za minuty. Tak, abych to tady nezakecal. Takže co jsem tady udělal, to je samozřejmý, jo. Odstranil jsem, udělal jsem tady trochu schody. Tady to. Přemýšlím, že to nějak stočím dovnitř. Pak jsem odkoupal tady část, dostavil jsem částečně věž, to uvidíte za chvíli. A tady jsem zarovnal to hlínou. No, jenže, teďka bych potřeboval, aby mi někdo sem přišel pomoct. Tak, krumpáč mám, dobrý. Ale zombíku. A zombíci jsou zapli, tak já si to dám vypnout, aby mě tady neprudili, jo? A ne. Ne. Tady. Písek full. Tak. A ještě jedna taková drobnost, jo? Když má být ticho. Vy to slyšíte na pozadí, když nebudu mluvit. Dobrá, děkuju, Mety. Ale než Mety odejdeš, abys to slyšel na streamu. Taky, jak jsem vám sliboval, nějakou tu hudbu, že jo, v hře. Pokud najdete bucket, tady měla být voda, nevím, kdo to tady vycud. A přemýšlím, jak dodělat tu střechu. Mělo by to vypadat zhruba stejně, jako je to tamhle. Některé věci, tak je potřeba udělat trošku lešení. Přesunout ho, což není problém, ale půjde pryč. Ovečky nám tady tancujou, se jim to líbí, že jo? Slepičku někdo zabil. Tak holky, neutíkejte mi. Tady musíte zůstat. Quit table. Tak. Master hovořil si, že dostaneme moda přes MC, ale až bude, zítra bude MC normálně, že dostaneš. Na stream Minecraftu. 1.12.0. Ghoste, to je greene. Tak. Takže to vypadá následovně. Někdy jsou ještě nějaký mušky. Tady třeba okno není. Tady by mělo být to stejný jako tady. Takhle, tohle má být i tady. A prší je tam teďka se dostat, jo. Pak chci udělat schodiště takhle nějak dokola, co by někdo z vás mohl vymyslet. Aby to se to hodilo sem. Tak já si zbourám tohle. Jedna 12.0. Takže takhle to je prostě. No. 1.12.0. Já mám tady přesně někde dírku. To mělo být na to, no. Jo. Ale stačit to nebude, jo. Co tam je levitačního ve vzduchu? Já se tam musím hold lidi podívat na chvíli. Ne, to není ono.
Jo, tady. Takže abyste se chvíli nedivili. Nemám rád, když něco levituje. Chodiště já vím, jak vyrobit elitní builder. Jo? Fajn. Dobrá. Někdo stavil ve vzduchu. Pinouma. Jo. Ze zhora to nevypadá vůbec zle. Akorát by tohle to muselo být úplně stejně tady. Točený, což plánuju. Ten most se bude muset prodloužit. No. A tady zatím nevím. Můžete hrát na Android, můžete hrát na Xboxu, na počítači, můžete hrát... Je to prostě i Pocket, no. Tak. Takže asi tak. Windows Store, Android Store, Xbox Store. Všechny tyhle ty platformy. Nevím, jestli to funguje i na PS4, ale snad by to mělo. Jo. A tady je to. Jo, to se zdá, že je to vejš. Jo, vy máte hlad, ten fake má hlad, pozor na to. Fake už. Nech konzervy spát. Já vám tady něco pustím. Já kousek koukal, jo? Mhm. OK, tak mi řekni, až budu zalezlý, já to chci vyzkoušet, jestli to funguje, jakože když budu přímo pod těma texturama. Dobře, stáhni si na mobil. Takže uprostřed budu, jo? Jak máš teďka Ne! Dřepkins! Počkej! Já to zkusím se tam dostat znova. Ale asi to To nepůjde. nejde. Tohle prostě půjde celý předělat, jo. A teda jsem pak zase klasicky musel běhat. Umřel. Mifejku umřel. Předtím nebyla, to je video z YouTube a to je sestříhaný a tam je pak daná moje skladba, ale když jsem hrál když jsem hrál s tím, asi jsem s moderátorem a my jsme se probugli pod mapu, že jo, kreativu. Jinak teďka posloucháte můj malý mixíček, no. Nemám webku připojenou, na to zapomeňte. Já vám to pak někdy napíšu do popisku, kolik... No vidíš, už máš 113. A kolik to dává za určitý minuty. Jo? Ty pointy. Věrnost.
Vidíš, jak jsi šikovný. Ale to nepiš každou chvíli, nebo tě fakt může taky Streamlabs zabanovat. To nedělej. Pak vezme jako, že spamuješ. Nemůžu ho zastřelit. Pojď, poběž. Kde pak je? Na věži. Tak. Takže na to zbydu sám, že? Budu sám. Au. Ourej. Ourej tam, co stojíš, jo? Ne, PvPčko ne. PvP je nuda. To tam čuňátka. Tak. Ale půjde pryč. Jo, a tady jsem trochu stavil. Ale ne moc. Tak. A ještě jsou nahoře. Maser neplave. Maser se vznáší. Vznáším se, vznáším. Fuj, tebe bych se vylekal v noci. Utekla ti tlama, kámo. Tak. To je ta čárka, to máme jako přečíst nějak. Tam se nedostanu. To zní zajímavě, že? Nejhorší, že musíte běhat od ty stavby ke jo, takhle.
To jo, a od stavby ke stavbě. A abyste to mohli udělat. Tak. A já jsem to tady chtěl, teďka nevím, jak na to nevidím. Tohle potřebuji zbourat. Tak. 14. Nejvěrnější můj divák, který měl, tak měl 15 stovek, ale už teďka nechodí, protože má jiné. To je jako kreativ, jo, proč? A to bourání, víš, jak to trvalo, než jsem to natěžil? Jde i bez toho vážení. A mě to víc baví takhle. Trošku trvá, ale co? Takže fakt na to zbudu tady sám. Vybírej. To je kreativ, napiš do chatu. Já vím, že to je kreativ. Dáme mu DC, je to pak kreativ, S je survival a Ačko je advanced. Vy jste všechno dělali v kreativu. Takže asi tak. Jak nejde? A nepiš, kámo, prosím tě, na tohle nemám rád. Stačí napsat, nejde mi psát. Jako v Minecraftu. Když něco chci napsat, tak to nejde. Trošku nevím, jako kde ti to nejde napsat hlavně. Což je docela zásadní, že jo. To je důležitá věc. Takže ti nemůžu nějak poradit, že jo. Z toho nebudeš špátný, fejku, že jo. To prostě spát nebudeš. Našel jsi novou hru. Jo. Takže krumpáč. Ještě kousek. Tady. A došel mi krumpáč. A bože. Vadí. To běhneme udělat novej. Ale možný to je fejku. Že z toho nebudeš spát. Já to nejdřív musím zbourat, že jo, a koukám, že Mety sbírá, jo, super. Ale ještě by to chtělo jednoho. Ježiš, ne.
si krumpáč. Pomoc. Sere stačí verze 1.12.02, jo, to by mělo fungovat v pohodě. Něco, Sere, prečo nevidíme na stream svoje komenty v chatu? Protože... nevím, proč to nefunguje, já to teda refreshnu. Já se na to hnedka juknu, díky za upozornění. Chatbox je zaplay. Měli byste vidět, co píšete, tak by to mělo být vidět nalevo, že jo? Já třeba když napíšu. Oj. Tak to tam vidíte, ne? Nalevo to tam je ukázaný. Au. Takže asi tak. Já nevím, že ta hudba, aspoň tady ta defaultní nehraje prostě. To je na 11. No, to je tak všecko. Je. No vidíš, jenom se stačí podívat, že? Jo. Já vlastně budu muset i vyložit. Jak ono to tady je? Tady jsem, tohle bude možná natažený takhle dovnitř. To teda seseknu. Ne. Dobrý. Budu to pozbírat. Já bych to asi psal každou chvíli, ale... O, vidíš to. Máš to 15. Fake má víc, nevím. Protože chodí častějc. Počkat. Pojď, nezadrhávej se. Jo. Brát řadu. Pojď. Pojď, bejku. No tak. Nestačí, no proto. No vidíš, pěkně dobře chápaj. Si začneme si rozumět. Paráda. Jo, to by šlo. Zas to moc neořezávej.
Ne. Tak jo, teda, ale... Pojď. Neboj se, jde, koukej, tak. Ne. Takhle ne. Takhle už ne. Jo, dobrý, to je. OK. Je moc. Nebo ne? OK. To by šlo. Přečujem? Ne. Tak. Mám tady další, nemám briky, tyjo. Jak to je možný? A tady taky nesu. A... Počkat, proč já nerozdělím tu železo? Železný blok. Ne, jak to je kvarce, tady vlastně železo nemám. Teď. Tak. 50. Takhle. Takhle, super. O, co vyhodit? No. Okpi, zduř, vítej. Tamhle už byl, jo, pokud chceš vidět záznam, stream se mi rozsek na 3x, je to 3x jinak pojmenované. A... Hele, fejku, dostaneš ban. Nezlob. Čápy vymřely, jo? Tak. A tady to pak ještě musím dodesignovat. Jo. To třeba dostavět. Tak. Nám to se dělo, že? Takhle, takhle. Nechci, aby bylo vidět. Ups. Tak. Já hlínu u sebe nemám, že jo? Nevadí, poradíme se ze zhora. Ale schody mám, jo? To je dobrý. Je to skoku, bože. Stavy máte mít lešení, mažení. Já to tam nedám, dám to tam. Ops. No i když proč ne. 1, 2 a 2. A tam jsou 3. Trošku nevychází. Tak. Tak budou 3. Tak, dobrý, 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 v pohodičce. A holč, dobrý. Tak. Proč píšeš mety? To ti neukáže asi u Metyho.
Ale může jít dolů. Tak. Jdem. Jak vám všem přeju krásný večer. Tady. Tady nevím ještě zatím. Tady to nechám otevřený. To ti neukáže. Já musím být na větší dálku. Já vím, že tady by mohla být ještě pak jedna věž nebo něco. Ale už se to začíná rýsovat aspoň trochu. Bych protáhnul, jo, vím. Ty se vyhopkal nahoru. Schody tu nemáme. Bože. Zatím nemáme schody. To potřeba pak taky dořešit. Jdeš od spít nebo co? Mamma mia, mamma mia. Máš 5%. To je hustý. Teď se to dřeva sebral dost. Tak. Čeho? Green Ghost Gaming má 88 za věrnost. Tak, prostě tak. Tak dělej, stav. Je to už je moc. Piloty. Tamhle budeme muset jít pryč. Takže. Samozřejmě, že později použiju více materiálu, abyste si nemysleli, že to. Ale dneska to tady je. To tady je. To tady nebylo. To tady nebylo. Takhle. Tak. Briky. Stony. Nejsou stony. Nejsou stony, nejsou. Jen tady. To nevadí.
Strašný ticho, když nic nehraje. Já si musím jít poslechnout ten můj strojek. Jo, já už vím. Díky, ale. Tady by měl být další. Hop. Mám rád parky, parkourist. Jo. Bude to vedle. Až tady. Tady nejspíš potom nebude, jo. Počítejte. Tak. Ano, Nejfejko, jestli máš Minecraft, tak se klidně připoj. To jako... Můžeš si přijít zahrát. Proč bys nemohl? Tak. Tady trošku se rozbil. Ne. Jo. Jo, ty jsi to zkoušel. Aspoň víš, že to funguje. Čáku. Tak já musím teďka dolů. No, nejrychleji, proč to obíhám, že? Dudy. Tady by měly být další pilíře. Dva. Kdy bude? Okolo 12. Možná později, možná dřív. Záleží, jak to půjde. Tak. Tam ten týky, 2 špalíky. Tak. Jestli tady bude moc velký zub, tak to musím poupravit. No, spíš to vypadá jak zámek trošku. Ale nevadí. Jo, to nevypadá zle. Vůbec ne. A tu zadní zeď, tam je moc tma. A tamhle ten průchod. Ale to se dá pořešit. Počkat, to dělá, že tady se chodí. A když to zadělám, to tu chodit nebude. Ale bude to levitovat. A tak trošku se pod tím
vlastně nic, že? To je. Tak. To bude dobrý. No vidíš, jak jsi šikovnej. Ale nedělej dva. To vypadá divně. Já bych to udělal spíš takhle. Na Buca si dej odkaz na merch. Já jsem ho tam mýval, ale nikdo nemá zájem mít památku a dobrý potisk. Na tričku ode mě. Takže nikoho nenutím. A proto ho tam nemám. Budeme se ty poupravit. No. Začíná to vypadat dobře. Ale dobře nestačí. Vychází nám tabulky čokolády. Děláš, to je dobře. Tady. Jsem pod tím. Sladká voda si koupila, co si koupila? Jako tričko ode mě? Tam jsou? Jaký je váš favorit? Nebo a tak dál? A mám tam jsou i tam parodické podložky na myš, pod myš teda. Tak. To tam dost. Jenom si vybrat. Pivo, kocur, sorry, kámo. Pojď. Tohle musí jít pryč. Tak. Já sekírku už... Jo, sekírku ještě mám na chvilku. Tady jsou taky ty hrací bloky, ale nehrajou. To je. Jo. No, aspoň to není ticho. Troši, jo. Já nevím, to je postupem času, já jsem se na to moc nedíval, ale něco za to je, třeba dostaneš klíč k nějaký hře. Záleží, co teďka momentálně probíhá, takže já jsem se na to nedíval, takže ti nemůžu přesně říct, co budeš mít a nebudeš mít. Je to tak málo bodů, toho moc nečekej. Já jsem to chtěl sekírku. Kira, jsem tyčky vyhodil. Ten šovel. Já nechci dřevěno. Kamenou. Kamenou. Zapointe jsou skiny do Fortniteu. To jsem nevěděl, Mety. Já co jsem naposled koukal, tak tam byl nějaký klíč, pak hrál o počítač, ale
To bylo na Streamlabsu. Ale asi Mety má lepší přehled než já. Já jsem tam fakt dlouho na to se nedíval, takže vám neřeknu, co tam je za pointy. Ale nemám support creator zatím, že jo, aktivní. Jo. Takže určitě tohle půjde pryč. Se jenom jde rychlejc. Tam dohrál na kazetách, jo. Ty pointy je možný získat cokoliv, ale musíš mít určitých třeba 1000 pointů nebo i víc. A když máš 125, tak na to bývá klíč, nebo nevím. Prostě já bych vám kecal, já se na to musím podívat, co teďka je momentálně akční. Ale to není hned, jakože jo. To já nenaděluju, to naděluje Streamlabs, se to nepletu. Tak krátký, mně se to líbí zrovna. Bál, že spadnu, tak tady skáču jako ocásek. Jo, jinak Mety, budeme to pak muset stočit sem víc, jo, udělat to do oblouku. Tak dám chvilku kreativ, abys to viděl, poletíš se mnou nahoru a já ti ukážu, jak to by mělo být. Kolik máme, vážení? Bych to spíš nechal na zítra potom. Tohle dodělám, dělal jsem, co jsem zhruba chtěl. Ty mi tady taky trošku helpnul. A dál už nestav tu stěnu, jo? Protože nevím, jestli si to ještě nebude zatáčet nebo sužovat a tak. Dostav tady to patro. Toho patra, pár bloků a se sbírejte, jestli mě slyšíš. A ještě ty 2 bloky tam dej. A já tady to sundám. Tam dosáhnu. Tak, tohle pryč. Že nevím, jak to bude pak dál, že jo, aby to se dělo dohromady. Ale koukám, že chybí dokonce i blok. Se opravuju. Jo, mám ještě jeden, super. Mě to všechno pozbírej. Půjde pryč. Pozice 52 ve výšce. Bude co na vypálení. A introše tedy. Já spawnu, tak se to laguje chvilku. Win game, no to je nejhorší, co může být vždycky. Jo. Měli odbourat i tohleto.
Máme to vyříznutý, tohle to všecko. Ale co dělám já? Zvláštní, že? Sbírejme ty. Dík. Sbírej, ochu, sbírej. Ok, já jedu jak fretka. Tolik místa na to nemám. Jak na spawnu tam si můžete vzít, tam je to označený oranžově, základní nástroje. Super. To tady zatím takhle nechám. Jo, tohle mělo přijít taky pryč. Tady začali fightit. No, prostě bratři. Jo. Musí být lopatku? No. IP adresa. Já ji dám zobrazit, zkus nejdřív tu moji stálou. A když taky pošlu do chatu, měl bych ji mít ještě nemám ji skopírovanou. Takže ji tam když tak postnu. Jo, já ji tam dám. Tak. Port je vždycky stejný, IP adresa, když je dočasná, tak je taková. To máte v chatu. A stálou vidíte napravo. Mhm. Kouzelný. Jo, tady je to narvaný. Je prázdno. Pryč. Důl pryč. Schody pryč, to pryč. Až se bude debrzdilizovat, to bude sranda. Kde já jsem viděl ty? Někdo tohle pořád sem ukládá, tu ptákovinu. Tady? To v tom dobrýho mají? Když to neposlouchají. Hlavně to mety nezbírej, prosím tě, ať se to despawne dít. Kdyby to začalo, potřebovali bychom aspoň lešení tady do toho patra. Na mobilu to nejde, ale musí to jít. Teď máš originálku. Nebo co? Jsem opatrovejš. To není big box, ok. No. Jo, už vím. Myslet schody.
to s koblem. Kdyby byl ten klíč na MC, na Xbox za pointy, jaké jsem mal toliko pointů, tak by... No, já bych řekl, že jo. Je úplně taky jistý, ale je free a máš tam úplně všechno free. Prostě teďka nechápu. Přemýšlím, z čeho to udělat. Co to vyjde? Já jsem se netrefil. Když jsem nechal dole Marty, ne, mám je u sebe. Pak ještě domyslet, aby se sem dalo vyběhnout. Já jsem to měl posunout. Na co si point? Na co jsou pointy? Ale máš za věrnost a za věrnost za nějakou dobu dostaneš, máš šanci jakože tady Streamlabs dá za věrnost nějakou odměnu. Ahoj Beďo. Tak jsem to zvoral. Ale dám ti lešení. A? Marty. Tady za tebou. Dobře, ok, ne? Postav ho a musíme to posunout o jedno. Béďa, dáme GTAčko. Není tam nějaký zase update. Takže bych to ukončil dneska s chodama, Béďo. Klidně bych dál, ale jak dlouho se to... Prosím tě, skopej ten kobl. Když tak to rozšiř ještě o 2 bloky nad sebou a dopředu, jak jsem udělal. Co, Béďo? Není? Super. Tak to by možná šlo ještě. Jestli mi to vyjde a nebude to vadit. A to jsem potřeboval udělat jinak. Nic, já to... Víš, jeden Béďa, druhý Béďa. Za chvíli to tady bude přebéďovaný, tak to... Proč ne? Tam zase dohrala Bedgun má... No, Bedgun neschválně napiš, kolik máš pointů. A teďka mi řekni, místo toho tam postav to lešení, jo? Potom. Já jdu pustit se budu. Schválně. Abych řekl, že Béďa bude mít takových 40. Nevyplay stream kvůli stream sniperům, no to je jasný, že jo. Přijde už vždycky všechno zkazit. A za chvíli by se ti to mělo ukázat. Tady Nefake je z toho až nemocnej chudák. Počkat, co já jsem? Jo, já jsem šel zapnout tu skladbu. Kazetu pro dětu. Oni. 20. Tak vidíš, ještě jsem byl dobrý. Tak. No přesně. Befmore. Já to říkám správně. Vyčurat se na to. A že jsi tam dal to, abych mohl stavět schody, ne? To
Ne, nic. Fake uznal něco novýho, že jo. A tady Marty mi... Jo, to je Minecraft. Já ti pak za chvíli pustím tu moji, co mám tamhle na základně. Tam. Jo. Mám, no. Konečně. Je mi z toho nablití takhle. Doufám, že to Marty pochopí. Tak. Tady je další. To je dobrý to lešení, co jsem přidal jako. Když takhle chodit skrčenej. Jo. Dávat to obráceně schody. Hele, nevím. Možná jako mimo stream určitě. Já chci jenom dodělat tyhle schody, ale že bych tady s Péďou šel a ještě Jirka, ten půjde, ne? Dneska bylo online. Ještě jsme šli GTAčko chvilku a zablbli tam nějaký challenge. To schody, já to bylo blbě přázeně. Zase jsem sežral někomu zelený maso. Skoro, fuj. Jo, padni dvakrát, už to zase dohrálo. Ne. Nebo tahle hudba. To je moje. Jo, to jsem chtěl. Netrefit. Napíšem mu na Discord, tak prostě. Možná taky kvůli tomu jsem to dal k ledu, ten F-More. Poslední dobrá sezóna a poslední dobré hry byly v 8 a pár devítek. Takže jako... až moc. Jsem to zmáčkl. Sorry. Já se budu dívat a ty stav, prosím tě. Ne, takhle ne. Nedávej tam celý bloky, to je hrozný, ty vole. Fuj. Takhle ne. Že to snad ne. Takhle ne. Takhle jo. Nevidíš? No. Super. Ne. Padni dolů, ty kose. Ty kása, jo, kása na empása. It's up. Run away. Badgun, ano. Další Béďa, zdruz Béďo. Já už jsem skoro nahoře. Ale koukám, tak to ještě budu muset rozdělat. Vyvážení ještě pár schodů. To dopadne dobře. Medvídek, nejde je tady. Děda už vyložil kamion, jo. Aha. Řekli byste, že jsem tu hudbu dělal já? Ne? CSGO jedu na koni, Trapas 3. Pokud jste neviděli video, je to dělaný k tomu přímo. Nefake tady pointuje, víš, ale nech ho. Nešťastný. Tak já jsem z toho nešťastný. Jo, mečně jo. Aha.
Já nevím, jak se bude dlouho spínat zase. Tak. A tady bych to asi zapnul. Vystřel, já to tam nepoložím kvůli tobě. Tak hodnej, díky. Takhle. No a tady to zadělat. Krásně to vyšlo. No až na tenhle. Dáme pryč. Paráda. Koukejte, jo. O. Doufám, že se tam zase nebudu muset přihlašovat, to by byl porod pro mě. No. Hezký, ne, docela. To je takový... ne to, ale zvenčí, když vám to ukážu. Ne, jo. Tak jsem sám dost pokročil. Jo. Když jste byli včera na streamu, tak jste samozřejmě rozpoznáte, co se tady odehrálo, co se tady postavilo, něco postavil, s něčím mi pomohl odbourat a tak. To začíná rysovat aspoň z jedné strany, tamhle se to pak zatáhne do oblouku. Ten most se poupraví. A teďka moje hudba, hudební skřínka, vážení. Příjemný poslech vám přeje hudební skřínka Masér. Já bych to tady v Minecraftu ukončil. Pustím vám hudbu a půjdeme na to GTAčko na chvilku. Akorát za chvíli, jo? Já ještě, abych nezapomněl, zítra bude Minecraft oficiálně.
Halo? Slyšíš mě normálně? Dobrý. Pesný počítač. A nějak si vyseká trošku mikák, ty máš na puštu talk, nebo? Aha, tak ty víš co, ty něco řekneš a nedořekneš to. To je asi Discord, veď? Aha. Si dám to Discord do režimu spánku. No, prostě roboti, všechno. Vlastně víš co, ty řekneš žádní roboti, no, zabili nás robotama a řekl se až od 3. zóny se bude zabíjet a zabíjeli hned. Jako, chápeš, tam bylo, no. No jako kdyby tam šla, abys ty lidi kickoval, víš co, jako, protože tam nemůžeš kicknout ty lidi. To je ten problém. Jasně jo. Koukej, je tam nějaký auto nový, koukám, nebo? Já mám celý kasíno. Akorát tam je prostě za těch 6 milionů, to nejdražší kasíno. A to potřebuješ mít to oprávnění k tomu, já nevím, k tomu, to je tady v republice zakázaný. No. To nejde nějak poladit, ten Discord. Víš co? Jo, oni jsou to lepší ty místnosti někdy, víš. Jo, tak dáme rumku, počkej, Jo. tak počkej, já tě pozvu někam. A ta no, se mi nespadne hra, doufám. No hele, nejdřív to nech načíst do onlineu, pak se pozvem, jo? Jo, počkej. Jaká rumka, v jaké rumce jsme všichni? Já nevím. Hele, tam seš ne, Jirka 973, tam seš té rumce, ne? Nebo jako rumce v tom. Jo, tam snad jsem, ale nejsem si jistý. No, tak jdeme do toho Fortnite duo, jo? Mhm. A nebo můžeš být u mě, já to pak přetáhnu to provazem. Jo, pustí hovor. Jo, nejsem. Beďo, nejsem. Beďo, tak tam nejsem. Tak tam nejsem. Nejde to tam. Hele, tak pojď ke mně. Jo, a to je kde? Počkej, ty jsi u mě nebyl ještě v roomce? Nebo. Aha, tak jdeme soukromně. Jo. Okay. Takže Badgun, máš tam pozvánku. Jo, přidat se. Lodi. Tak. Jo, jsme tady? Jo. Fortnite mluvíme, zamčeno. Tak jo. Ale To máš docela dost lidí, ne? Skoro 100. jako přátel, nebo jak? Na tom Discordu tady přímo v tomto. No, toho té tady, ruce. tady toho No. bývá dost, jako to je na 100 lidí až, jo. Tady 100 No, to 100 už lidí ty. nebylo. Tady jich nejvíc bylo asi 25. Co mi to nějak kouše tam ještě, jo? Moc to je. To bude ožralá okurka, vole. Tak já server, já nevím. Fuck me, it's a game, man. Vážení, pokud chcete ještě hrát na Minecraft, je to stále zaplé. Takže tam žádnou neplechu. Všechno vidím v konzoli. Já si odskočím ještě, jo? Kolik mi chybí těch subů, protože... No to customky 10 dalších, to je dobrý. To je asi rekord při streamu, prostě 10 odběratelů, mě prostě ty odběratele přichází až po streamu. No.
Jasný, jo. Jestli to je pravý a tak. Ale to musí nějak nastavit na tom Discordu, aby to fungovalo. Jo, nejde to nějak nastavit, že se mi strašně koušeš. Ty slyším dobře na hlas, to zase jo, ale víš co, že ty něco řekneš a ono to jakože úplně padne. No. Ty nemáš TSko? No. Aha. Počkej, já se podívám, proč ten Razer si ne, na to nemá ani moje apku na Razer, halo? Počkej, Beďa mi napsal na Xbox, ale mně nic Beďo nepřišlo. Server ještě stále běží, takže pokud si chceš zahrát, tak si můžeš zahrát. Proč mám černou obrazovku? Halo? Jo, už dobrý, už se načítá. Taky jsi dostal 250 000. Možná, že to bude lepší, když budu v prohlížeči, co? Tady zůstaň. Jo? Já hned přijdu. Chodí. Co jdeš? Nejdeš ukončit. A takže já ti to řeknu do streamu, jo? Počkej na Discordu tady v roomce, já se setnu schválně, jestli to nebude lepší v prohlížeči. Tak, zprávce vlog, protože se to buguje. OBS, Discord. Kde? Moment. Jo. Aplikace po spuštění, kde je ten pitomej Discord. Tak. Takže. Ano. Už mě slyšíš? Řekni něco? Čau. Jo. Dobrý, teď tě slyším. Jo, Beďo. No, slyším tě. Pohodě. Každý den se nemůže dařit. Už to funguje, ne? Koukám. Asi jo, já jsem v prohlížeči, jo. Je to zabalknutý jinak. Jo, funguje. Ty mě slyšíš normálně? Jo. Už to nezlobí. Dobrý. Jo, připojím se jak to bude na server? Asi jo, No. že jo, to bude rychlej. Jak to bylo háčkem nebo tabem? Já už jsem totiž to ve městě. Já se tam Už jsem loaduju. Jo, tak já počkám. Bože, ty jo, Už vstávám. můj účes. Hej, už tady jsou rusáci na serveru, pane bože. Kapači? Kolik mám peněz úplně? Kámoš. Já musím ještě vybloudit ze svýho hausu. Hauzy, musím z tebe vybloudit. Počkej, ale já se k tomu připojit, jo? Jo. Join game. Jsme to načítá, nějaký detaily. Yes. Už se připojuju k tobě, jo? Mluvíš? Jo, teďka momentálně jsem nemluvil. Jo. Tak jsem venku. Ty nemáš push talk, že jo? Ale nemám push talk. Já nevím, jak se to tady dává. Ale normálně. Já to nepotřebuji, víš co, Teď je to jako... zbytečné. Jo. Asi odskočím vážení. Já už jsem tady.
To byla rychlovka, ty jo. Pěkný bejvák, když mám hotýlek. Já tě pozvu ke mně do kasína, já jsem tam byl asi jenom jednou. Jo. Jo, Kolik mám peněz? 13 miliard. To je krutý. Počkej, já tam puštění na mobilu ještě ten stream, já tam... Počkej, protože já mám YouTube Premium, mám město, já vypnu mobil, já tam furt puštění, Jo. ne? Buď rád, že jsi neměl 2 streamy na jednou Tak, a na no. každý měl jiný streamovací služby a ta streamovací služba místo aby vysílala v jednom, tak se rozkouskovala a vysílala mě 2krát. Dvakrát. No to jsem viděl. Včera ne, taky Dauntless No. a to ne. Že jo. Jo. Hele, jdu. Za chvilku. 50 FPS, kámo, co to je? Roštípu ty hry. Roštípu hry na počítači. To GTA můžu si dát ty detaily Ale i podívej se, na PS, ty miliardy můžu mít na no, PS. podívej se, jak já to mám zhruba nastavený, třeba ti to pomůže. Jo, já se pak podívám, nebo ale jako, mě to nelaguje, to je zase v pohodě, víš co, mi to jde na pajdu, ale nelaguje to. A mám to, Já mám takových Jako na to 50, nahajk, no, 60, takový- mě to- nevím kolik tam teďka je. je to ten počítač ale zvládne, jako, takže to je hlavní. Hele, tady jsem za tebou. Ahoj zlato, co jsem to řekl? A ty? Tak nastoupíš? Nech, Jo, dobrý. Arbeit. Počkej. Já značím moje kasíno, jo? Ale tak tě tam pust, kámo. Jo, aha, počkej, já nemám... Jo, no, můžu. Jo. Já jsem si říkal, že mám private na auta. To už je po mně policie, když jsme to podcetovali, Ne, to není po tobě. Ale copyright ne... Copyright nebude. Joj, pardon. Já to neumím řídit. Já vám hudbu vyplou. To je škoda. Škoda to... Minule jsme jí měli zapnout, ne? Nechci si ji zapnout? Nechci si zapnout. No, já vím, že tam budeš mít pak stížnost s copyrightem, ale to nic No, není. celý stream zabanovaný. Ale to já jsem dostal několik stížností a... Jo, ale to je jako, jak jsem měl ten nejlepší stream s tím dubbingem a s tou Popstar tady v GTAčku, tak to celý je zabanovaný kvůli tomu, že on se tam rapne a poškrábe na zadku, tyjo, prostě, že tam je jedno logo. Aha. Jo, počkej, já nemůžu na... Jo, garáž je vedle, pardon, já ani nevím, kde mám garáž, No, víš co? vidíš to. Jo, garáž je tady. Jo, počkej, parking garáž, kam chceš, do parking garáž nebo do penthouse? Na obrázky nechodíme zatím. Takže do parking garáž, Jdeme parking, no. tak jo. Já nevím, jak to vypadá, já jsem tam ani nebyl ani jednou. Když ty to máš lidu prázdný. No a tak já jsem tady nebyl, ne, ještě. Co to je za auta, tady to ani nevím, že mám. Kde jsi to Kámo, co to nakoupil na červeným trhu? já nevím, to jsou nějaký starý auta, počkej, můžu to vůbec to... Počkej, já do toho nemůžu ani nastoupit, to není moje. No já, to není ani moje? Takový krásný Tak auto. počkej, kde to jsme? Jaký to jsou auta, kámo? To není moje auto ani tohle. To jsou těch týpků ty auta. Ty se tady taky parkujou. No bože. Tak to je hustý No tohle. počkej, to jsme No. v tom kasínu, jak je zakázaný. No. Tak se tam jdem podívat. No, jako ne zakázaný, ale Kasíno, my jo. tady máme Dánsk kasíno, tak jo. A nevím, jestli bude zrovna moje tamto kasíno, doufám, že jo, to jo. Uděláme nějaký business, ne? Navalte všechny prachy a zavřete, prosím vás, my jedeme na dovolenou. Největší váš biznis ve vašem světě. V životě. Hej, ty mi volá nějaká Mrs. Baker. Agáta. Ale koukej na to, tak pojď si dát něco varu. Tady mám autosle, to jsem tady teďko z YouTube Money, prostě víš, co jsem koupil. Taková v růžový barvě mi ho prostě dali, takže Prosím tě, bohužel. náhodou neprojel si Tak, zmrzlinou. tady mi kancelářka počítá, kolik mám lidí supporty creatora. Já jo. jdem 20. 40. To vytradovat. Tak, Nejde to vyměnit. počkej, co mi to napíše schválně, kámo? The feature is not available. Co tam kupuješ? Mám tam dát nějakých 1000 chipsů, jako bramburky.
to nedávej, to je jedno, to jsou nějaký kartičky, pojď za mnou. Počkej, já dám 5, 6. To je business, lord business. Mám si jít promluvit s někým. Casher? Kdo je casher? To je ona, tam ta casher, to nemá trezor, všechno, jdem pryč. Ale tak, tady hrajeme customky, Počkej. tady všude. Začali mi Tady tady z nemůžeme toho- právě teďko, protože... Jo. Cože? Začali mi z toho hrát až Vánoce, štědrý den nastal, párek mi chlastal. Ale to jít sem Já teďko? potřebuji tam ty potvoře schválně to zjistit. Jo, tady ten týpek ten teďko podvádí, vidíš to? Protože Někdo koukej, šilhá počkej, jim počkej, oči na počkej, obě já, strany. Jo? To je jo, no. počkej, já se podívám na to, jak se mám dát emote? Bčko, ne? Nevím. Ne, počkej, koukej. Já mu šahám Počkej, já ti já mu něco šahám na ukázat. pendu. Já ti chci něco taky ukázat, Okej, počkej. okej. Sakra. Koukej. Co ukazuju, koukej. Podívej se. Jo, tam, přesně tam. Sakra, co to je? Jo, počkej, jdeš to do first person, podívej se na ní. Ať je takhle mezi ně do first person, Co to to je bylo? pěkný. Včko. Jdi mezi ně a podívej se ve first person, Včko. A podívej se, Proč ježiš, tam to je krásný. puštím kolery? To Ten tak ty pohled, podívej ty se na seš to. ale hnív. Počkej, co musím podívat i sem, koukej. Snad ne. Vidíš to? Jo, trošku akorát. Pane To jdem bože. pryč. Počkej, tady, Inside Track, Launch Table Games, High Limit Tables, co to jako je? To jsou stoly. Aha, Automaty stoly. počkej, já si někde napít. Ale proč mi to tady ukazuje? Ale tam nějaký úkol, pojď zpátky za mnou. Počkej, já já jsem mám kde. úkol tady. Gamble. Nebo ne? Hej, tady nějaký týpek, co mi chodí do kasína ty týpci? Já se sem vůbec nevyznám, chápeš to, to je úplně divný. Jak si tady Je hraje, ty obsazeno. vidíš to. My jsme úchyláci. Ale, já bych šel něco vytunit My možná. ne, ale oni. Ale jde mi něco. Jo, no. Já jsem schodil helikoptéru s těma spolnýma červama, jako. Závislá si letí. Ale co tady toto AB, to chci podívat. No, to je asi, ale Nalevo. to bude krevní skupina, kámo. Jedna levá, a druhá pravá. Hej, tady to jsou tryhardeři, podívej se na ně, koukej na to, tyjo. WhatsApp mi řekli. Ale co tady mám dělat, management, co to je? Tam jsou Jo, kancely to je a mise, takové. chceš misi nebo ne? Jo. Nemůžem. Tak já tě pozvu, jo? No, VIP, Nebo jenom si- penthouse. Počkej, já tě pozvu. Kde to mám? Confirm, třeba na easy. Hele, už jsem to. Dáme to na easy nebo normál obtížnost, jakou chceš? Tě sranda. Normál, jo? Že nedočkavá. Nebo? Je to jedno. Ona říká, že se z toho až točí na normál. Tak jo. Počkej, ještě kupuju armor a jo, můžem. Starting weapon flare gun, to určitě, ty jo. Dáme heavy pistoli, jo? Jsi venku nebo co? Počkej, já tě musím pozvat, No, tak pozvat. přizvi. My friends. Friends from friend list. Downloading Mazer. Máš tam invite nebo ne? Já nevím, čím se do toho lezlo. Já už to mám. Jo, teď máš invite, hele, do mobilu by ti to někde mělo přijít. Join game. Jo. Jo, joining, koukám. Já mám level 505, kámo. Jsem murval. Už mi to napsal, že jsem offline na mobilu. No, je to možný. Dobrý, jsem offline. Non-stop FM, to tam. Jo, minule jsem jezdil. Ať si bet pustíš stream. Počkej. Máš si prej pustit stream? No já ho mám, ale mi to píše žádné připojení na PS, ne na PSku, Na mobilu. na tom na YouTube, ale už to pouštím znovu zpátky. Mě to jako šlo, ale prostě mi to napsalo, jste offline. Hele, mě to dneska taky vyskočilo a včera taky, to bylo asi kvůli počasí a taky někde místama jsou bouřky. No.
mě to vůbec nešlo, jsem se zavolat na net, aby mi to tam prostě resetli celý, protože mi nešlo PlayStation Network, Jo, to jo, je ta jsem hudba. slyšel na Každý- streamu, když jsi mluvil, no. No. No, Hele, občas takhle na ale modemu, pokud máš modem, tak stačí, no. stačí to tlačítko zmáčknout, podržet do 10 sekund. Miss Baker is Jo. expecting you. Just go Aha. on in. Hej, koukej na to, ty vypadáš strašně Bude tam- upřímně, ty vypadáš. No, já nevím, kde má hlavu, jestli tam, kde jsou prsa. Hej, podívej se, ten Číňan, ten kouká úplně, já jsem se úplně podívat, úplně jsem se, víš, na ty dvě hory, co tam. Right off of its deck and get it cheap. Then turn into a tech dump. Tyhle to má vypáleno. To je ta Anna Marie, to je ta, co dělala s Marshmallem, Song Friends. No, friend, jo. No, Friends, prostě, že Já Friends vím. Zone a tak. Oni spíš tak, Já úplně oni voda, takhle, kámo, počkej, hej, no. oni takhle spíš tady ofrezovali ten stůl a tohle z ní zbyl a to z těch odpadků udělali Jo, no, víš, jo. hej, ale já si chci podívat přímo, já nemůžu prostě na nic jiného koukat, koukej na to, ty úplně, já musím mají dát prostě na My obrazovku. jsme páreček. Já to držím, kámo, já to mají držím. Jo, počkej. Ne, ty tam nedaj tu hlavu, vůbec. Počkej, já tam ruku. Jo, a ty to vytrhnem. Tam nemáš žádnou ruku. Nebudeme hledat si to, víš co? Já mám ukázku ještě. To je taky. A dá si někdo trochu rajský Teď. protlaku. Tam. To? To se načítá, nebo co mám dělat? Počkej, načítá z toho, musím počkat. Jo, to je takový divný. Ne, neboj, co to načítá. Věř mi. No já ti věřím, ale ty hře se... Jo. Já mám auto. Já si beru. Počkej, tamto, Ne, to tady je to je moje. trash. Ty se celým, jo. Jo, Tak to jo. není moje. Krásný auto, no. Tak jdem, jo? To je moje. Plátník. Okay, we To think je Mr. ženská. Chang is at an old abandoned motel O, in kurko. Sandy Shores, and hopefully Ty alive. Jo, už jsem narazil, ty já tu opravu nebudu platit, to mi zaplatíš ty Já ji než. platit taky nebudu. It's probably a bit of both. But we need him back here at Se the to casino zaplatí as soon as sám. possible. Tak ty, kde jsem Duggins dal have ty stepped stromy. up their takeover attempt. and we Ježíš need pane our bože, já here jsem to narazil keep do things calm. kanistru s No vodou, matter ty how jo. wired he might be. I don't think the Duggins are behind the kidnapping itself. They're major investors in a private military company. Ale mám, to já nevím, tady to auto používám kvůli tomu, že je nový, no. Že to je teď nový, hodně drahý auto. Jo, já mám taky drahý 2 auto. miliony 4. Who are not going to like seeing you show 5 up tisíc, before ne, we kolik, já nevím, 75 tisíc 75. dolarů. Just find Tao and bring him back here. Pěkný. Jak daleko seš? Daleko. Seš někde tam úplně, počkej, No podívej. mě tam vyhodili stromky a zmlátili mě, takže ale nějaký mantinel mezi tím. Krásný. Jo, masáže. Počkej, já zkusím rádio, je to nuda bez rádia. My jsme řidiči, ale okurky jsou lepší. Nakladačky. To tam je všechno, Bedvík? Bedvík a ještě možná někdo. Jinak na Alana Vejka bohužel už Vejka nedojde dneska, no. No. Speciální GTAčko, je to začas. Jo. Já jsem se k tomu jako chtěl, ale pak byl ten update a pak už na to nedošlo a ty jsi byl utahanej, že jo. Tak. No, asi jo. A co jsem to chtěl říct? Au. Jo, jestli udělal asi nějaký sestřih z toho. No. Vyšlo. To se hodil. Snad tam někdo už, počkat, ale vlastně já tam budu koukat, tak to asi bude další ban, no. Ty proč jel to v delší cestu? Já jsem tam vlastně přece ukazoval na to. Jsem ukazoval na Pindoura. No tak to tam, no, přesně. A co, to musí vydržet, hele, a je, tam je tolik nepřátel. No tak jeden zastřelit, ne? A co? Já nemám aim assist, kámo, já nevím, jak to hraje teďko. Já taky ne. Jo, 2 jsem zabal, dobrý. Jo, kde jsou? Dobrý, jeden nokle, jenom jako nokle, jo. Tam, že mám Budu náboje dělat ten jako. Fortnite. Já jsem koupil 10 000 nábojů pro sebe. Wow. Ale vezmi si motorku, sejmeme jim na motorce, co ty na to? Pohřebácha tady mají dokonce. Kámo, já nesystřelím ani jednoho. Koukej, tohle se střílí. Jako správný gangster. Sakra,
Kolik tady je? Halo. To co je? Vidíš to? Mezra. Jo, já jsem tam trošku se... V pohodě, ale kolik jich tam je, tyjo? To jako jsme nějací hardcoři, nebo? Dal jsi to na normál? No je to na To je normál. dobře. Máme tam bonus ještě k tomu, jakože... A blokovi. Mane, Jo, bonus. granáty tady asi neházím. To tady je, hasák. Oj, se zabil. Počkat, co? Jo, tak každý Co? máme jeden život. No, no. Tak tohle bude masakr ještě. Já bych to nejradši přinesl na easy normálně. Ne, nebuď Počkej. baba. OK, To zvládneš. continue. Počkej. Quick restart nebo continue? Když dám continue, tak nás to dá zpátky úplně. Dej restart. Dám já dám Já continue. taky. K čemu tam se vůbec je? Za ní dostaneš prachy, ne? To uděláš špinavou práci. A k čemu to, když mám 13 miliard? No, nevím. Uvidíme, no, jestli nás to načte, nebo jestli nás to načte úplně pryč. Víš, tak tam mám ještě rozvoz Papriky. zelených bylinek a máty a... Máta peprná, tam je roste tady kousek, stačí vyjeli z baráku. Ale fakt, že Akorát žádná mě všechny chemie, ty jenom to businessy odpadlo. usušíš a máš dobrý čaj. Přesně. Vypadá to, že budem tady. Jo. Akorát, že to není spuštěný. Vem si děla? Mejzre, můžu stejně k něčemu vyjádřit. Můžeš. Jestli je tady to svobodný vyjádření. Svobodně se vyjádří, je noc. Znáš tu streamerku, tu Adele? Jo, něco ten... Ale Agrelius, něco přes můj no. stream, prostě jak jsem udělal reklamu a to. Tak vlastně jsem udělal reklamu, víš co? A najednou prostě jsem tam přišel k ní na stream a že jsem prostě nejhorší, jako víš co, pomlouvání Jo, a to, jo. jako chápeš, prostě uděláš reklamu a prostě tě hned někdo pomlouvá, to je nejhorší věc, já tě proto beru, jo, jinak. Jo, to nemusíš, já jsem tady kousek od tebe. Jo, a prostě od té doby, tak já řekl teda, jako jestli nechce s tím přestat, prostě na půl, a Jsou takový ty... od té doby se jako nebaví. Já to řeknu asi... Pojde? Já to řeknu trošku jinak, já vím, co chceš říct. Prostě ty lidi nejsou už dneska lidi, jsou to prospěcháři, nebo já nevím, jak by se to dalo říct. A když by měli mluvit pravdu, tak jim schně huba. A tak dál. No jako jo, no. Teď mě chtěli zavřít za pravdu, když jsem řekl, Tak, že... ale tam je tam problém, že je to nový, jako je to docela, Je to hnusný, žádná měsíce úcta je nebo tvůrce jako prostě, a tam- poděkování, hele, někdo nad námi. tam tě kazí ty peníze, prostě víš co, jako, Trošku se zadrbanej. Jo. Dialorain. Máš si vzít Dialorain. Teďka tě neslyším, sorry. No. halo. Teď, Už je to, už, ne, už, teď, už v pohodě. Snad. Ne, to je létající kravička. halo, jo. No, Funguje. funguje to. Ale asi to chvíli bude zlobit, Jo, okay. no, tam máš wiki v serveru a takový. Je to, funguje, ne? No, Jo, teď no to, teďka to laguje trochu. protože nás určitě slyší, já si myslím, že tam má někdo, Jo, že nás snipujou zas. Já taky nesnáším PlayStation Network, ale Discord nemám rád ještě hůř. Ono si nevybereš, ty nejlepší služby už zrušili, že jo, jako jsi měl ICQ nebo pak CIQ nebo takový a to fungovalo na pár kilobajt, to přineslo hlas. Aha,
A když disko... Ale jedeme teďko na travnatou to. Jo, travička zelená. Přesně, jedeme trošku něco vyvozit Romanovi, ať má co to. Romane, tady Co? máš na... Hej, co to? To bylo si to prdlo takhle. No. Romane, tady máš na zimu, na Já zátok, to- prosím tě. To nevím, tyjo. No. Halo. Počkej, já... Tak se srovnej, mě se lagnulo. Já se refreshnu. Dělej, srovnej se. Tak co, v pořádku? Jo. Jo? Jo, jde Mě to, se- jde to. Mě se lagnulo. Jej! Já tady mám stojatý teďka obraz, takže jsem to musel hodit na to. Jo, funguje všechno ti? Ne. Stav se schválně. Máš něco s hrou, ne? No. Protože jsem byl napojit. Tak se budu muset asi napojit znova. Si to spadlo, co? Nevím. Jako zvuk slyším, ale jinak nic. A už se to srovnalo. Jo, sekl se ti obraz. No, Nebo? už je to dobrý. Dobrý. OK, teď jsem zaparkoval, jo? Tak si vystup hezky Neviděli z toho mýho auta. Neviděli jste aspoň tady, že? Jo, počkat. Počkej, ty už bys mi chtěl odjet s tím autem. Ne. Ani neříkej. Tak, OK, udělám překvápko, jo? Ježíš, tohle si nechtěl ukázat, pardon. Ježíši. Počkej. Počkej, jak jsem to udělal? Nevím. Počkej, já chci prostě udělat ten emote. Já nevím, to je jedno, OK. Tam nahoru. Nešetříme, víš co, YouTube money. Nešetří s nima. A to... Já mám jít taky dovnitř? Jo, dovnitř, A pojď. jak? Můžeš dovnitř, ne? Tak počkej, tak já to udělám takhle. Mě pozvat. Počkej. Nebo. Motorcycle Club, start a Motorcycle Club. Počkej, proč se mi to jako nezaplo najednou? Nevím. Start a Motorcycle Club, tak. Já už jsem v Motorcycle Clubu, ne? Veď jo, je to v Jo. pořádku. Find Prospect. Mazer.cz. Jsi tam, jo? Takže teďka už můžu vstupovat klasicky. Ne, teď máš invite a ty mi to přijmeš a budeš v mém Motorcycle Clubu. A to přijmu taky přes Homeko. Asi jo. Já přes Homeko. Přes mobil. Přes mobil. Jo. Točím. Jo, Jo. jsi tady. Tak už můžeš do dveří. Jsem se tě na to ptal. Klidně vyráž. Vidíš, super. Jo? Jo, jako... Ženská je trapná, ona padá z oblohy. To musím... Ale můžeš Já dovnitř. vím, ale já Jsi tam tady, musím ne? doběhnout na fajdách. Aha. Jo, už to svítí. Počkej, já se podívám ven. Switch view, já nemůžu switchnout ten view. Víš, jaký dveře to jsou, ne? Jo, jsi tady dobrý. Tak vítej. Můžeš si tady... Já si Koukej jako já. z toho udělám konotný hadry. Jo, ale podívej, co musíš jako já prostě jít do toho, prostě... Ale mě Prostě víš, úplně... že za chvíli kvůli tomu usnu. Ježiši, taky bychom měli jít dál radši, aby jsme hráli ještě. Tak, a máme tady nějaký balíčky. A mě se vypnuli business celý, takže si myslím, Oni že ti to musíme něco vyvést. Riply, jo. Počkej, podívám se. Resupply. Buy supplies, to koupíme, nebudem to krát přece. Sell stock. Kam chceš? Na druhý konec mapy nebo Ale tady v Los Santos? Za 100 000 na druhý konec a za 67 v Los Santos. tak dáme to první potom. A to je, ne potom, ale teďka. Tam. Tak jo, Je to blíž. jedeme. Jo, asi nějaký silný auto, by to chtělo s karbonem, co? Co myslím? To bych chtělo, no. Půjdu po nás fízlové, že jo. Tak počkej. Tak počkej, já najdu něco, co
No, ne, tak ne, pardon, protože koukej, tam máme motorky asi, pojď tam no. Tady, napravo, nalevo, pardon, nalevo. Jo, tady máme auta dvě. Či pojedeme Pojedeme vanem, jo. Každém svém. Jo. To snad ne. Nazdar, jedu. Čau. OK, začínáme dobře, jsme přejeli prvního týpka. Prvního člověka. Jo, teď tohle můžu jít pěšky, Ano. ne? No, 4 kiláky. Za 15 minut hotový. Máme dřív, si myslím. Tam máme víc bodů teďko. Jo. Ty máš jiný to, Jiný waypoint, cíle, jakože jenom... Jo. Já jedu nahoru na Los Santos. Globální signál, za chvilku se zobrazíme ostatním tady. Každý má tady svůj business, Aha. jo? Ty vole, to ani nezaptáš. Tak. No to nejde do kopce nic. To nejde, ty vole, to musíš zastavit. Kámo, oni nás zabijou stopro, protože to jede tak pomalu. Jo. Na nás vezmou tanky, všechno. Pak si vezmeme DeLorean, jo. To nejede do kopce vůbec, já teď jsem vyjel celý kopec a furt nic. No, 3 kilometry. Já mám teda menší kopce zatím, ale měl bych začít držet pusu, protože za chvíli bude stoupák a on tady je šourák přede mnou ještě, no, blbě odbočuje. Tak se rozhodni nejdřív doleva a pak doprava, jo. No to je dobrý. Já si to přepnu, ať mi to připadá, že jedu rychle. No, já nevím. To je strašný. Pohřební hudbu si tam pustíme. Já i tady mám to oběd, jo, já jdu rovnou přes pole, je mi jedno, jestli to rozplákám, vole. Ježiš, tady je strom. Tak dobrý, tak... Ale 3 až 5 km v hodině do tohohle krpálu, jo. To je dobrý. Jo. Masakra, oni ti říkám tohle. To je hustý. Já tam na Ultra a ta mapa vypadá strašně. Jak je to z roku 2013 nebo No, 2015 na PC vlastně, no. je to divný. Nevím, no je to psycho. Ty může... Přitom ta silnice, ta vypadá strašně propracovaně, ta vypadá Oni krásně. totiž něco vzali ze starého San Andreas, předělali textury, víš? No, jasně, Tak. jo. Nebo z 4, ne, vlastně. Taky ze 4 a pak ještě z něčeho, tam byl nějaký jako mezidíl. Nebo i modeři, že Jo, že Liberty si vybrali teda. moderů. Jasně, jo. Jo, konečně jsem se vyškrábal. Já ještě nedojel ani k prvnímu bodu, kámo. Mám 26 minut. Jo, Mám 27, no. já už jsem nahoře. Celý. Já jdu jenom dolů a jdu stejně pomalu. Protože nešel i Jirka. Proč to nemůže vyvážet našimi auty? Tady to je strašný. Jo. No longer just mail, tyjo. Tak mohou vyvážet z tanků a střílet do těch baráků s tankem. Hele, už jedu z kopce. Už se to Posílat jim to rozjíždí, prostě ty tankem. krása. Velká se pás. Jede někdo po tebe, nebo? Ne, já mám klid. Pojď já taky, zatím. Jede. Jo, jede po mně. Možná růžový po mně pojede, asi. Ale jo, je kousek ode mě, uvidíme se pojď. No. Já si teďka musím udělat zkratku. Hezký přírodní. To tam musím dojít pěšky, nebo co? Jo, to tam musím dojít pěšky asi. Jo. Tak. Jakou šipku? Jo, aha, šipkou, jo, pravou, potom. To musíš poslat, jak to říct, Vyhodit. do schránky potom, jo. Aha, Vystoupí tě to a aha. víš Jo, co. já se snažím, abych se nepřevránil, protože jsem mimo silnici. Ale jestli to převrátíš, tak to jde, odvrátit zase. Ta konečná bitva mezi dobrem a zlem. Zabijte jednu svíčku Rudolfa Pytlíka. Tak měl ten týpek po mně asi nejde. Aha. Polem nepolem, Uvidíme jel jsem ještě. tady s traktorem, jestli si vzpomínáte, vážení a milí. Tak já už tam budu, a co ty? No já už jsem od prvního odjel teďko, já jdu k Tak druhému. to jsem pomalejší. To je šipku doprava.
mám to hodit. Tak klídek to tady převážení, když pro to nikdo nejde více. Si dát do depozitu prachy, rať. Já to vezmu zkrátkou, já nejedu přes silnici, já se na to můžu vykašlat. A kdeže to má být? Taká krabice nebo něco? To tam máš označený pak na mapě, ono ti to vystoupí automaticky, ne? A potom tam máš to, ten bod žlutý se ti posune kousek. Jo, to vypadá, že to je v baráku nebo co? No tak, no je to schránka, je to schránka. Jo, je to nějaká schránka u baráku. Aha. Nejspíš, jo? Tamhle to je. Sice... Jo, dobrý. A klikneš na to levou šipkou. Od... Na klávesnici. No, uvidíš potom. No, klávesnici levou šipku. Je to divný ovládání, ale nevím. Jo, už to mám. Já to mám na pravou, ty máš levou. Jsem sice vážený, ale milý, nevzpomínám si. Ale tady ne, tak nejde to jenom už schránek, tady třeba s týpkám promluvit, chápeš to? No, promluvit, mám mu to taky dát jenom k tomu týpkovi tady. To tomu budeš mi označení, jo, na té mapě. Tak jedeme. Jo, já to nemůžu doručit. Ty jsi už nastoupil? Ne. Nebo už taky jedeš? Já jdu k třetí teďko ode mě. Teda mě? Mejze? Haló? Jo. A já budu tam do 30. Už jedu k třetí, už tam budu. Já jedu ke druhý teďka. Ok. To už, jak je to pomalý, tak je to docela takový... Utahaný je to. Chápeš? Je to utahaný. No je to utahaný strašně to. A tak víš co, mám nás to hodně matra v sobě. Je to auto asi těžký, víš co, pár tun to má. A jak to Když to nechápu, to auto je plný a tady dám takový malinký balíčky prostě v ruce. Jsem si chtěl srazit, abych si zpestřil cestu jednoho rosaře a místo toho... Já jdu ke čtvrtýmu teďko. Se všichni odešli a zůstal jsem tu sám. Nejseš sám, jsi tu s náma. Jasně. Jo, nemají výdrž. Samozřejmě, že Alan Wake bude, že jo, ale dneska už ne. Na streamu. Ani normálně mimo. To byste museli poslat 10 000. Jo, to by se hodilo teďka. To by byl donate, tyhle. U mě členství stojí 60, no. 60. Minimálně. 60 000? Ne, 60 korun, potom to je jako tier Je takhle. 1, tier 2 stojí 150, tier 3 650 a... Jo, pak máš... No, a super chat to je jako normální donate, víš co, od 10 korun do 5. Jsem na to koupil. A víš co je dobrý, čím vyšší částku pošleš, tak máš krásnou barvičku, třeba červená je za 5000. Jo, to jsem viděl, a taky emoty, pak můžeš mít svůj vlastní, můžou ti vytvořit, oni si můžou vytvořit, ty můžeš vytvořit. Přesně. No a dal jsem další, jedu k pátýmu. Já se snažím tady taky najít. Ty dveře jsou přede mnou, ale jak to nefunguje? Ne? Co tam ty babo? Stopni vrata.
mám dát tady tomu fejtákovi. Hey, watch where you're going, man. I'm gonna fuck Petra? No. Ty překážíš, nemůžu pokládat. Jo. Takže mi furt vyskakuje to, že je nový update na Windows, ne? Fakt? Takže pak budu muset až potom tak ho to vypnout, tak musím to... Není důležitý. No to zastavuju. To... Furt někdy jindy a on to tam vyskočí a vypne, a ne jako vypne to, ale prostě auta ne... Automaticky. Já to dělám tím způsobem, že updateuju jednou za čas a jinak v těch službách to mám zastavený, takže se to neupdateuje, když nechci. Prostě to vypnu a nazdar. Počkej, tak já... Ne. Jako normálně to nezastavíš. Ty update... Oni to mají přítomný dám. Je to restartování na plán. Jo, klidně to bylo. Dám si úterý. No, to bude stačit. Je frajer, vole. Potkal jsem tady cápka. To není dobré. Sakra. A není tady jediný. Nebude po... Nejde po mně, nebude teď. Jo, házel na mě tu světlici. Tak tím to asi jen tak neodstřelí. No to ne. Jsi tam jediný v chatu, což nevadí. Já jdu už pomalu do města po... Já jdu k třetímu. Jož. Ty už máš 2 hotový. Jo, hele, prudí mě. To je tak pomalu tady ten šrot, to je ta krabice, která sotva jezdí. Budu rád až, já potom až... Yes. Ale to musím věc na to určitý místo, nebo se mi... Kilák ještě je... Už tam budu, ale... Takže já budu mít svoji polovičku hotovou už. To já asi ne, když je tady opravdu. Uh, 370 metrů, 300... Jsou toho kroužky, ale nejsou občas vidět. Major tady ještě tam, Major. Bedvík tady... Bedvík tam je, no, s náma. Ještě chvíli... Okay. Jo, a chvíli mluvíte a pak se to chvíli odmlčí. Ale to je možný, že se tak děje. To je u Discordu, no. Bohužel. Když nejsou funkční služby už u něčeho, tak to je pak těžký. Bych měl rychlopačky. Se vůbec nějak domlouvat, jo. Ale já ti můžu ještě pomoct vlastně, koukám. Mně to píše help deliver the drop off. Fajn. Takže já se ještě něco mám tady tomu. Jo, mám to nákladáku, ale já to nákladáku mám ale všechny bedny ještě. Ne. Delivery complete, this vehicle no longer contains any product to sell. Mně to píše, že to vozidlo už nemá nic. Já tedy jsem to nastoupil, tak tam jsou ještě 2 bedny. No prostě plný, já to odpálím, to vozidlo moje. Jo. A to vozidlo nejde odpálit, to je nezničitelný. Což je dobře. On tady po mně hází granáty a diví se, že to nebouchá. Kolik tebe chybí? Tebe chybí ještě 2, tak já pomalu jedu k tobě. S nějakou pořádnou artilerií. Jo, vem si raketometa, odpal to. Jede pořád za mnou. On ti odpálil? Ne, ale prudí. Aha, já myslím, nemůžu si zavolat žádné auto, nebo co? To si děláš stranu. Ukradneš. No, je možný, že v mysli si nemůžu zavolat auto. Je to možné. Já mám 100 tečko, teď jsem na silnice.
Jo, už teda. Počkej, já se podívám, jak se jmenuje to jedno auto. Jo, přejdu je to. Máš, Počkej. chodit nebude. Musím- Policajti ho jdou sebrat. Je u tohohle by člověk snět i o 2 obědy. No, že nemůžu je letět lodí. Počkej. Mám předposlední před u sebe. Je to nějaký to auto, co jsem tady. Předposlední, jo? Mhm. Okay. Holy shit. Uj. To tady stalo, jo. Hej, oni mě odpálili. Škoda, no to je jedno, ale mám asi 9 z 10, ne? 9 z 10. Počkej. Ježi, klasik. Dobré, jo, já jdu pro tebe. Jo, něco jsme dostali, teď to je v pohodě, ne? Ne, co jsi dostal ty? Co jsi dostal ty? Něco No, bylo? nějaký XP asi půlku nebo kolik, já nevím, teďka jsem nekoukal, Okay. tady ten blbeček, ale... Počkej, já to jenom najdu, jo? Jo. Promiň, já to musím najít, ale to trošku trvá. Jo, hele, já jenom se mi zavolá auto. Já už mám auto. Jaký farmář. Dáš si Jack? Ty jedeš na Dáš na si Jack? motorce? Já, kde seš ty? Počkej, se podívám. Tady letá motorka. Počkej, já se podívám, kde seš. Ty seš... Tady, hele, tak já jdu k tobě. Čekej tam. Jo. No nemůžu tady moc dlouho čekat, protože mě najde tady blbeček. Vůbec se 3 kiláky jsem tam a jede tohle auto, mě jede rychle hodně. Já se nebojím. Tady Není zase nějak sportovní to, čem jedu, ale... je to legendární auto, ti říkám. Jo. Čím jezdili v něm šmoulové? Je takový malý, no, strašně. Aha. Můžeš už žádat, jaký to je. Mini Cooper. Nebo Trabant. Ne. A nemyslím, že dojedu v dobrém stavu, protože jsem naboural už tak 5krát asi. Zase jsem naboural. No se tady 2 kiláky už a budu tam. dostal jsem hlavu. Jo, ty zabil. Já nevím, že se skrčit, já Krása. jsem to zapomněl. Hele, já proto jedu a hned odjedem, jo? Jak největší gangstři. No jo, jsou pitomci na motorkách, no. Zase jinde, kámo. Oni mám tu letající, on nás odpálí tu... Jo. Že on má letající motor. Ano. Taková ta, co má křídla. Nevím, jestli má křídla, ale lítá to, jo. Obyčejná motorka, nějaké cheater. Sakra, jestli to má rakety, Ne? tak palí. Takže já nemám zase nějakou artilerii, já jsem si vzal právě křídla, něco, no. co bychom právě na tu artilerii mohli udělat. To, co upgradenem. Já už jsem okolo, ty jsi tam na druhé straně toho moře, nebo co to je? Může. Jo, tak to já tam dojedu. Pojď, už tam budu. Hele, stůj na místě a já pro to přijedu. Ježíš, teď jsem se naboural, pane bože.
Už jedu. Já mám tady nějaký waypoint. To je jedno, to je jedno. Máte Jo! to starší. Vy jste se ťukli? Jo, nastav. Já víc jsem říkal, Mini Cooper. Ten je hezký. Od mé strany. New Pita. To nejhorší je mnohem horší. Jde. Aha. Nevíš, kde mám vůbec arénu. Nevím. Bys měl, Jakože měl bys to vidět. Svoje arénu. Tak si tam dej, Jo, tady asi, jo, už vím. Já jsem dej si tam GPS-ku. Jo, dal jsem. Ta oranžová motorka pojede po nás. Jo, Jaký je malinký to autíčko. řekl bych. Když jo, Roztomilý. Je po nás! po nás, to je ten blbeček, co mě otravuje. Je. Jdem po něm. Pěkný bait, ne? Jo. Pojď. Co? Aha. Počkej, já ho set, On je ve vzduchu, že jo? No, on je ve vzduchu, jasně. Ach jo. Bych ho tady nejradši projel. Ta přejel. Projedem ho, přejedem. Všecko. To bude potřeba. Přesně. Škoda, že tě nemůžu sejmout tou snajpou. Čeká to auto by mělo vydržet něco ještě, ale... Nás nezest. No jo, když mu tak blbě krouží, abych ho nemohl trefit, jo. Už nemáme ani sklo, pane, už to auto vypadá strašně. Ale on nemá moc, on má půlku, No to je půlku hrůza. háka. Ale to auto, no to je hrůza, když strašně kope a je tady taková... No to není dělaný, tam jsou sportovní kola. No to nevadí, nízký prolisy a všecko. Ne offroady, víš co. Tady jde hlavně o tlumiče. No, víš. Řiťo pichy na nebi. To krásný, ne, teďko, ta letáčka. Ne, zepředu to vypadá Ale jak víš, co je trabant dobrý? vytuněnej. No, a on se vejde krásně. Jede po nás zase. Aha, já nevím, kde je přesně. No. Za náma tak přímo. Počkej, já zpomal, jo? Jo. Mně došly náboje asi. Bejtík zase, ty jo. Jo, ta motorka tady může lítat jenom chvilku. Může, no to máš limitovaný. Potom to, musíš to asi nabít pak. Ano, je pak druhý model té motorky a ta může lítat furt. A tak je takový boost potom na to lítání. Já jsem to viděl, Jo, to tak bylo musíš poprvé, počkat. když jsem byl v onlineu, to je většině mrtvý. Tak. To musíš si vydržet něco. Koukej, jak je špinavý, zničený. Policie plesnivá. Počkej. Ej, on vystoup. Vystoupil, mu to asi roz... Ty zabili. Jo, já mám klid. Jsi daleko jak? Ej. No dobrý. No počkej, ty jsi Já vystoupil. jsem nevystoupil, mě zabili. Aha, promiň, co nevěděl. Je někde za mnou. Jo, no, ty vole, ten blbec je nade mnou, nebo já nevím. Tady jsem! Aha. Tak pojď. Nastup do toho šrotu, ten šrot už dlouho nevydrží, jeden Jeď. Já už nemám taky čím střílet. Jo, je tady blbec. v pohodě. Hej, on je tady zase týpek, já mám ten Steam Sniper. Jo. Mi nedají pokoj. Dodo Gaming, to je Dodo normálně. To bude do. Pojď! Ne! Sakra, viděl jsi to? Neviděl jsem.
že tam je z cesty, ty. Jsme odády. Dáš. Joj! A naučím střílet? Je. Takhle, ruku na tebe. Ty mi ukazuješ. Hezký věci. Vystřílím já tečko a všechny, počkej, koukám. Tady motorkáře se střeč. To zátaras, ty chápeš to? To jsme na 2 hvězdičkách, jsou zátarasy. No, to bych rád. Všichni jedou na, vlastně my jedeme na červenou My jedeme na tu naší českou. Jo. Hej, jako hej! Zabij ho! Zabij ho! Zóne! Už jsem mu jednou zabil, proto asi otravuje. No, zničí auto. Děkuji. Tak jo. Počkej, nás to spawnulo tak daleko od auta. Jo. Počkej. To jsi moc ne, ty jsi tady a já jsem kousek od tebe za rohem. Za 2. Počkej. Innovated decline. Já jsem to declineu, nebo co? Počkej. Ne. Spolu. Decline 0? No, tam mi to něco psalo. Byl tam vidět, no, byl tam vidět. Aha. A počkej, tamhle je ten týpek. Jdem po něm. Prostě snip. Jasně. Vidím account. Kde je? Dostal? Jo, zabil jsem ho. Dostal! Počkej, zničí mu tu motorku, kde je ta motorka? Je tam na tomhle, já mám raketomet. Tady máš! Abrakadabra! Běžíme pryč těch auta, rychle. Ne, přijeli, jo! Co vypařilo? Jde po nás. Hej, hej, vidíš to? Ale... Vidíš ten chat? Kurvy, cože? Jo, je to dole. Do auta rychle běžíme. Pojď. Já už mám. Poběž, ale... Ne, moje auto. Já jdu po něm, hejzličuje. Tak do doma to jo. Nevím, kde je tady kůželína, nebo kolína. Počkej, to ti nedaruju. Hej, tady je jeden. Ten ukradl policejní auto. Aha. Ok, jak chceš, právě. Dá se tady dělat. Počkej, tady je ten týpek. Počkej. Tu sebe, já jsem od vás přes 1 ulici minimálně. A ten byl na tvým streamu dneska. Toho samo. Jak smutnej. Víš to. Škoda, že já na něj nevidím, já jsem na budově, když tak ty mě pojď. On za náma půjde, to chodí jak pejsek. Ale já si nesoupnu, že nedojedem do té arény. Jedem. Já si myslím, že my prostě nedokončíme to s tím, že dojedeme do arény. Hej, banana. Tak, teďka bych měl mít výhled, vyžeň ho víc na levou stranu. Zabil mě, zase. Jo. Mě tam hledá.
No, někde pod sebou, ne. Či tady je padák. Hele, co jsem to chtěl říct, počkej, mu Jo, napíšu. ten chat, no, přesně. Napiš mu vagínu, volvález, ty ho nelez a neotravuje. Ne? Neotravuj ty malá koule. Jo, já ho taky pozdravu. Fajn. Že je hodnej. Jo. Já mám až to auto. Cože, kam náš to spawnoval? Jo, sejmouli ho policajti. Policajti ho dodělají. A mě dodělali taky. Bože. No hele, pojedeme každý zvlášť, má menší šanci nás opravovat. OK. Tam stojí na místě. Trošku zbludnem. Je to stále označený? Počkej, nechci zabít. To ne. Jde s autem? Jo, přijď pro mě. Jedu. Nejedu. Sniping. Nejedu. Hele, já můžu to zase pro tebe, nebo já už nevím. Hej, počkej, já beru tank, kašlu na to, já beru tank, já zavám si tank. Si zavolám do porodnice. Pro tank. Jo.